Henvine. Oh, Henvine, tady jsi. Předpokládám, chlapče, že jsi opatrovník toho vepře, co umí věštit. Ano, pane. Tak mu poruš, aby mi ukázal, kde se nachází černý kotel. Promiňte, ale to nesmím. Slíbil jsem to. Výborně. V tom případě je mi ten vepř k ničemu. Co s ním chceš udělat? Ne, to ne! Ne! Stůj! Všechno ti poví. To je lepší. No, tak zjev nám tu vidinu, prase! Henvine, obracím se k tobě o pomoc. S věcí, na níž nestačí, má moc. Podívejte, funguje to! Černý kotel, tak on přece existuje. Tušil jsem to, ano, ano. Kde je? Ukaž mi ho. Ukaž